Přáteličkové, zdravím vás od mrňátka, od malé holčičky, krásné baletky srdíčkové, nádherné princezny, úžasné kočičky, která má za sebou operaci očička. Krásná princeznička, krásně to všechno zvládla, měla takový divočejší probuzení, museli jsme ji trošku specifikovat, aby si neublížila, ale jinak paráda. Čekali jsme nějakou dobu, než vlastně stabilizujeme hovínko, než přejdeme takovou tou krizovou situací. Samozřejmě se může přihnat cokoliv i nadále, ale holčička všechno zvládá. Má už asi třetí límeček v krátkém čase, protože to dokáže všechno zašpinit a já nevím, co všechno. Blbne tady z kotačí. A já jsem chtěla říct, že druhé očičko bylo rozrušené, byla tam rozrušená vlastně to třetí víčko, které tam bylo přirostlé. Rozkapáváme to očičko. Holčička je úžasná. Vypadalo to, že přijde o obě očička. To jedno bylo trvale poškozené, to už bylo prasklé, ale ta infekce si nevybírá. Někdy se to očičko druhé podaří zachránit, někdy ne. Takže úžasná baletka srdíčková, náramná princezna ze Zlonic, kráska nesmírná. Zkrátka dobře se bude ucházet o nový domov. Co tam ještě řešíme, jsou ouška, ta má svrab v ouškách, takže čistíme ouška. No a je to krásná holka, uznejte sami. A teď i to třetí víčko, když má povolený, tak musí i víc vidět. Takže to je super, že je to tak, jak to je a máme z toho velkou radost. Doufejme, že jí zdravíčko bude nadále sloužit. Je to taková princeznička. Děkujeme všem milým šičkám za límeček. Teď máme límeček od tety Haničky a máme fakt různé velikosti, takže jsme za to velice vděční. Věříme, že tohle škvrňo, malá škvrnělka, malinký děťátko, který tady přistálo v útulečku, kráska nesmírná, že jednou najde nový domov v bytových podmínkách. Je to prima kráska, prima holčička, hravé děťátko, takže věříme v dobré, věříme, že ten úspěch bude a že holčička to svoje štěstíčko prostě dokonale najde. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.